Dobra,
Nie ma, zacznijmy się!
meczu na starcie. Nie, nie bardzo. Lepiej z tym uświęcić, ale lepiej z tym. Słuchaj czas. Tak, że taki bit. Taki bit. Taki bit. Taki bit. Taki bit. Nie, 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 nie
Hey!
Ja bym się na to.
Thank you.
Ale to jest
Bendička, jako ono to pak spíš dopoledne, protože jo, během, já to udělám přes noc a pak jako během zítřka bych to klidně mohl nahrát. Takže já jdu plně do práce, že jasně, a budu se zpravopsat ráno, ale řeknu vám, pokud bude něco potřeba, pokud určitě, to bude tady není až tak. Ono totiž, kdyby se to přitahovalo, tak to fakt je dost časově náročný a i jako na to, takže já bych to zpracoval nejdřív a i s časem a tak. No, a protože někde to mají na kartu, jdou to do počítače, jo? Jasně. A já to potom vlastně do 100 hodinky po zápase mám, jo? Jo, jasně. Jo, ale tady to tak nemá, ale to není vaše povinnost, tak to, jo? Jasně. Jo, já jsem se jenom přišel zeptat, jaké jsou možnosti, jo? Jako teoreticky by to šlo, ale myslím si, že spíš to bude vhodnější, tak... Čekaj, po rundu tady má? Určitě. Tak já bych to zítra když tak nahrál. Ale
Sara,
Dvě nehodí. Zabawa, jo.
Jo.
zaparkuje a zaprosimy. Vamos, vamos, vamos.
nebo zkontrolovat. Že ono to je hlavě... Ty kamera se hlavně rozdělí sama třeba na našich 7 během polčas, takže jenom stalo třeba 10 nebo 14 nebo 7. Celkem třeba 12 těch. Já jsem říkal, že to nahrou ráno, jako v noci, takže to by se mělo stačit. Nemá.
A ty nechceš, že? To je Franta Fruge. No, já to... Já už tam přijde, a... Já už tady já rukaj nekoupím. Já ještě nemám ty leta odpracovat. Já jsem si to dostal, protože stalo jsem tebe. Já obrů už potom mrtvý, já to dostanu. On mi jenom drží, ale ho dostanu. Mali záda, počkej! Skaň za to jen! Pač tady to tomu zemět! To mu bude radši, jo? On, Vyhnal želvám. Ne, to bylo za to všechno.
Nevím, co to je. Mhm. Co? To je no.
Zajmę się tym, co się dzieje.
Tak, hokej. Tak, hokej. Tak, hokej. Tak, hokej. Nie, to nie jest. Ale stany w szczycie. Ale na rukach. There you go.
Trzeba!